lidí, že na sobě udalšuje, ano. Vždycky to update, ano, očekávaný update na můj cosplay. Takže víte, je to všechno nový, dokonce i to se mi trochu ujebalo, takže já to musím se stavkou nařad. Jako, ale odcela jsem znovu spadl, když jsem odcela, takže jo. Jinak, co říkáte tomu? Vypadá to jak srdce, jo, a já se snažil, aby to vypadalo tak, ale ty vestry mi zničily nůžky, které jsou tak tenký, že to zničilo. Takže od ní mu půjžel nože, co se řekl, že jsou hodně, hodně dobrý, podí tomu, takže ukradis, to jsou ty vestry, po kterých jsem to dělal, vždycky jsem počal, nic to zase. Pace já tašel celý to, že jsem tohle to dělal. Plus ještě doplňky, který, jak jíte, tak se rozvětili. Chtěl jsem udělat prostě takový doplňky, který by byly dobrý, ale ono to vypadá, že během toho, jak jsem to točil, když to ručíte a máte cosplay, třeba jako ručnej, tak ono takové jdu. Počkejte, až to úplně zasne a netočte s tím, protože když s tím točí, tak to taky zasychá. Jenže to se nám potom ta tafící pisto, to je pido, se nám tak rozletí a je to také na hovno. Spíš to vypadá trošičku, jako kdyby to šlo... jo, já to musím nejdřív otočit. Tak. Jo, to tak jako vypadá, že jako kdyby to šlo k tomu srdci, jo. A já to mám přiběhavým, protože nohy mám bavu, že jo. Já to asi přiběhavým a hodím to do komunity, že tak. Já to mám přiběhavým na asi tak červenou. Asi jo, to vypadá dobře. A úplně jo, to srdce, že jo. Já jako něco ještě a zatím čus. Don't you cry, baby, it's all okay. Tomorrow is so